Líbí, ať se bavíte a ať zažijete hezký večer. Já aspoň se bavím velmi dobře a vidím vám, jak se lidé objímají, tak to bude hezký večer. Notabene vám to budou hrát kapela Notabene ve své nejlepší sestavě. Všimněte si, že mají obě dvě křída posikrované, jak foukačka, tak housle, což je málo kdy, naposledy to bylo v Dánsku. Nebo v Holandsku, a už si to pletu. Tak, no, notabene vám zahrajou na úvod. Kdo zná irské skladby, může si zatančovat irský tanec. A budou to tři skladby celkem. Pak bude Štrapce. Párek sobě od sebe. A to zdravíme na té, a kroužek do hleda. Kroužek zpěle. Hvězda za pravou, a jdem stávat. Za levou ruku zpěle. Zvíně na dívek, nejde s černem, to je hlavné. Černem lejí hlavou. K sobě od sebe. A jdeme dál. A zrychlíme, chlapci, kroužek dolová. One, kroužek and four. Kroužek zpět. Kdo si jdou s tím chcete? Kdo si jdou s tím druhým? Moje věda, ten tvůj den, se to zaschytí druhý den. To snad chvíli svoj. Které se postarají naši přátelé z tanečí skupiny Klepeto a Karamela. Myslím si, že první jde Karamela. Pojďte na tanečí parket. Bude to vystoupení, které se jmenuje Motanice. Autorkou choreografie Jarka Vašáková, tímto děkujeme. Moc se nám líbí na choreografie. Aha. Takže vystoupení taneční skupiny Karamela ve čtyřech párech Motanice. Oh,
the Hoover Depression that the little house had a spell of tough times. Miss Willa Jean put in a jukebox to spark up business. But it wasn't always easy in them days to come up with hard cash. So for a while, as the story goes, the girls began accepting poultry in trade. One bird, one lady. And that's how the place got its name. The Chicken Ranch. Jeffe, dovolili ti ještě tady popřát. Dávali jsme to dlouho dohromady ve veršované podobě, tak doufáme, že se neurazíš. Támhle paní Soukupová mi s tím pomáhala, tím, které tímto děkuji. A snad už abych začal. Proběhlo to už v lednu, při tom čísle trochu blednu. Ty ovšem, Jeffe, nemusíš, ty pozdvihni jen svoji číš. 60 to nic není, jenom důvod k zastavení. Tak zastavme se trochu, hochu. Pošlu ti pár rýmů k uchu. Clogging country, to je mela. Každá holka prý tě chtěla. Tak dej si, Magdo, trochu pozor, chtěl by to občas dozor. Sjezdili jsme Evropu, máme ceny z Ameriky, všichni jenom koukali, že jsme z České republiky. Karamela byla špice, samé krásné tanečnice. Z kluků jste chlapi vychovali, díky vám dobře tancovali. Kobylky, Snížek, Okavango, poté i Mrazík, což byla švanda. Od chlapečků až po kmety vyrostla tahle banda. Budem už jen vzpomínat, jak se skochal krajinou, a my tě všichni varovali, když si chtěl sjet roklinou. Ouha pro Bůh je mine, zoufalství nás nemine, všichni jsou už v Mexiku a smlouva doma v šuplíku. Kdo pořádá, to snad to vím, snad ho poznám, uvidím. A k tomu ještě Karamela za pár kostýmů zapomněla. Jak já jsem je vychoval, jsou drzí. Asi vyhodím je brzy. Štvem tě, ale máš nás rád a rád nás vidíš tancovat. Jsme prostě super parta. A máme se rádi, a i když nás rozpustíš, zůstaneme tví kamarádi. Vychoval si talenty i příšerná polena. Jela s námi Hajdianku i Soukupová Milena. Snad bude se ti brzy stýskat, to je naše vidina. Zůstaneme už na pořád karamelí rodina. Ještě všichni naši kláků si u hrobníka připijem, jak si Jeffe naposledy zatančíme rekviem. Karamela dneska slaví, připijem si na tvé zdraví, vše nejlepší, lásku, štěstí, pohodu. Dnes popij láhev whisky a zapomeň na vodu. Zapomeň dnes na starosti, na stáří i na práci. Přišli jsme ti opět zahrát, tvoji notabeňáci. Krásný večer, hodně lásky, ať nebolí tě kolena, to ti přeje ze srdíčka Soukupová Milena. Autor? Končí, prosím. Kam, že je to dlouhý, jo. Tak ještě jednou, milý Jeffe, přejeme ti všechno nej. Ať si dneska šťastný, šéfe, na dnešní den vzpomínej. Tak končí tahle báseň, už řekla vše, co chtěla. Tak už si jdem vážně připít. Tak na zdraví, Karamela. Děkuju. Ještě prosím potlesk, ta řada je dlouhá. Tak.
To tady naše tanečnice se specializuje na dorty a na svatby, tak mi dala tohleto. Katka Počtová, děkujeme. Tak já bych chtěl všem poděkovat a dali jsme vám na stůl, aspoň doufám, že to tak zhruba vyšlo šampaňský, takže si připijte na to naše zdraví, jak na moje, tak tady karamely a děkuju a držte nám palce i nadále, ať už budem nebo nebudem. Takže jo, bavte se hezky, večer nekončí, za chvilku budem tancovat zase. Ahoj, díky. Takže aspoň tady si to dáme. V ohromným počtu, my to normálně tancujeme ve čtyřech klukách a jedný holce. Ale dneska se tady sešlo spousta pamětníků. A tak, takže to dáme a bude to takové velké show, dva, tři. Pustíme hudbu a jdeme na pánskej. Teď už budou hrát hrnou zabeňáci.
bavte se, tančete a zase někdy. Ahoj! Ahoj.